Ahoj všichni, a vy to nás dnešního videa. Dnešní video bude zkoušky. Bude super vychytávky. Super vychytávky a teďka to jdeme vyzkoušet s vysavačem. To je prostě jak máte ten vysavač, zapněte ho. A prostě se vám udělá copánek. Ne, culý. Tak culý. Musíte si dát tu gumičku, ale já se hrozně moc bojím. Co děláš, Nikolo? To je jedno. No. Ne, ne. Tak to chci vidět. Já taky. Já to bojím. Já se bojím. Tak moje vlasy. Já se bojím o moje vlasy. Počkej, já se bojím. Budeš dostat pár roku, no. Já se ale vážně bojím. Ježiš, já jdu radši dozadu. Já se bojím, že to vybouchne. Já to tady k nastavím kameru. Nedělej to! Ne! Nedělej to! Ještě. Je to nejdý. Ne, musíš si udělat sulik. Takže dom. Počkej, tak já to zkusím ještě jednou. Tak ono si udělí culik a dole se ti zapne tam ta gumička, že jo? Já se bojím. Počkejte, jo? Ona si jde prostě vysát vlasy. Ježiš, počkej, dej si tam tu gumičku. Teď, jí tam vsuň, vsuň jí tam. Počkej. Lidi, ono to fakt je. Ono má culík, ono jí to udělalo, culík malej. Koukejte, co jí to udělalo. Takže, no, neseple se nám tam všechny vlasy. Počkej. Udělej to ještě jednou. Ještě jednou s tím vysavačem. A otoč se jakože směrem na mě, abych to hezky viděla. My tady děláme pokusy, mamka nám to dovolila. A zkus si to udělat co nejhezčí. Tak to jsem se taky snažila, ale to nevyšlo. Jaký bychom pak ještě udělali pokus? Taky mám si to dát dopředu, nebo jak jsi to myslela? Jakože takhle? No, jo. Ještě tam máš vlasy. Už mám všechny? Jo. Dělej. Kukin, ukáž. Ne, tak nemáš. Ale udělalo jí to zase culík. Jo, mě zbydlo vždycky tyhle sty. Takže super pokus. Počkej. Ale tohle byste mohli doma vyzkoušet, je to fakt hustý. Jo, mohli byste to doma vyzkoušet. Ještě ty na čerpy, co tak to je vlastně. Zakruť zadkem. Já si zkusím udělat teďka 2 culíky jako hádle. Tak jo, to by bylo všecko. Moc jsme měli velký strach, ale vypadlo to dobře. Takže jo, Niky. Mhm. Tak ahoj.